Ahoj, tu je Daniel Zaliteo. Máme pre vás novú úpravu, ktorá dokáže zrýchliť vašu prácu. Poďme sa pozrieť na to, ako to využiť naplno. Poměrně často se nás zákazníci s placenou licencí ptají, k čemu přesně slouží funkcionalita Task Booster a v jakých situacích pro ně má význam. Task Booster je doplňková licence, kterou je možné aktivovat přímo v nastavení licence a jejím úkolem je umožnit dočasně překročit standardní limit počtu úkolů až o 100% po dobu 5 dnů. Na první pohled se může zdát, že takovou rezervu není potřeba řešit. Avšak v praxi existují situace, kdy se může v krátkém čase vygenerovat velké množství úkolů, například při propojení na externí systémy. Jedná se tedy o praktickou pojistku pro organizace, kde existuje riziko nárazového generování velkého množství úkolů. Bez této funkcionality by se společnost mohla rychle dostat na licenční limit a tím do stavu, kdyby nebylo možné vytvářet další úkoly. Věříme, že právě tato jednoduchá pojistka pomůže zákazníkům zvýšit komfort používání systému a odstranit obavy ze situací, které by je mohly nečekaně omezit.